Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V 90. letech můžeme u tvorby Jana Klose najít dva projekty, které byly adaptací literárního díla. Slavní broučci od Jana Karafiáta a Dívka a voják od Bertolta Brechta. Jak na jejich tvorbu vzpomíná po více jak dvou desetiletích? Když se k tomu dostanou takový lidi, jak jsem říkal, že jsme točili pak 33 filmů nebo kolik s těma broučkama, jo. Tak když přišel Donutil jako na pokračování po prvních deseti nebo kolika lidech a opravdu byl schopen charakterizovat ten stav, jako nemluvil to, já nevím, jak se jmenuje ten kluk, takovej milej hráč, starý dneska už v Národním divadle, ten hrál. Maminko! Že já vám to svouknu. A přišel Donutil a byl schopen říct, mami, já to svouknu, jo? Jo, úplně, rozumíš, on z toho dělal patost, jako literární, křesťanská literatura, a ten Donutil přišel. Ale mám do smrti, od té doby ho nemůžu vidět. Protože... Nemyslela Donutila, jo? No, to, já před ním smykám, jaký to je, bavíš všechno, ale představte si, to zase, to je jako s tím Štěpánkem. Jo. To je opravdu veselá příhoda, protože to už Vlasta Pospíšilová, už byla po rakovině, už se s ní nedalo moc hádat, tak jsme jí snažili se to tolerovat, a krásně postavila, začal díl, že je záběr na chaloupku, kde svítějí okýnka, je šero, odevřou se dveře, paprsek světla padne na to a do toho paprsku vejde maminka a volá, Beruško, pojď domů, už se stmívá. Beruška tady, tady seš, honem rychle. Jak udělat v tom ty světýlka? Sklo před kameru namalovat ty světýlka. Protože to se nedá udělat tak reálně, jako strašná práce. A já říkám, a kdy to začne Vlasto? No, zítra přijde ten Donutil, já už jsem mu poslala všechny ty hlasy, jako co mluví maminka a tak dále, ty charaktery, všechno tam má, zítra to nahrajem a pozítří začnem. Tímhletím záběrem prvním. No tak dobře, pozítří Donutil nikde. Je na dovolený 14 dní. Tak říkám, no Vlasto, ale on mě řekl, že tady 11. přijde to natočit.
Říkám, no a co budem dělat? Říká, tak já vám to nahraju, tady pojďte do střižny, já vám to nahraju a vypíšeme si to. Tak ona tam přišla, říká, Beruško, poběž honem, už se smívá. Maminko, tady seš. No tak jo, já mi to tam ze stříhačkou si to vypíšu. Beruško, dlouhá pauza, otáčí se mezi tím, zavolá, znova Beruško, klap, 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 běží nožičky, já už to vidím jako maminka, tady seš. To natočím, za měsíc přijde Donutil, má ten balík od ty Vlasty přelepené její lepenkou, vůbec to neodevřel, nic. A říká, dobrý den, mistře, tam hned ty asistentky ve zvuku a to. A dal byste si kafe, ale dám si dvě, jako to. A teďko, a co, kde jste byl, a co jste viděl? A teď jim vypráví a velká sranda, ty sedíte na chodbě a říkáš si, to jsem teda zvědav, ty Beruško, už se stmívá, jestli to dneska natočíme. A on najednou řekne, Ježíš Maria, 9:30, v 10 mám frekvenci na tom, na Kavčích horách. Hele, tak kde to máte, kde to máte? Říká, když jsem vám to dala před třema měsíci. Jo, tady jo, tak rozepne to, odevře to, říká, jo, dobrý, a už jde do té střižny, tak můžeme, jo, zvukař, jo. Říká, Beruško, rychle domů, už se smívá. A já říkám, Vlasto, Beruško, nechte to, to bychom nikdy neměli. Tak teď je v tom filmu, jo, že maminka odevře, jako, a říká, Beruško, rychle domů, už se smívá. A to musíte zkousnout a říct, děkuju ti. No jo, jenomže když musíte pořád hrát s rozsvícenýma lucerničkama, jako, tak velmi málo scén je ve dne a jak je ten rej těch světel a stínů a tak, v tom se velmi těžko nějaký smysl vztahu nebo pohybu, velmi těžko se to charakterizuje. To na to musí být speciální prostě nějaký podvod, jako se v tom počítače se to udělá, že se ta tma prostě zesvětlí a rozdíly v těch světlech a stínech. A ty se nepodařilo tomu, to dělal ještě ten Láďa Malík, tomu už taky 90, čeče. Teď už někde chcípá. Bojím se ho oslovit, protože už neslyší, ale ten se na tom nadřel, pan všechny ty, když se světýlkem někde nějaký reflektor musí dělat to světlo kolem a takhle to. A všechno navázaný, jak protože lítají. A to prostě byla hrozná práce, ale živilo nás to mnoho let a bylo to za málo. Za jeden díl, hele, za večerníček v té době dávala televize 350, maximálně 400 tisíc a tyhle Francouzi říkali, je nám líto, nemáme peníze, 1 300 000 ani korunu navíc. Jeden z nejúspěšnějších mý práce v hrozných podmínkách, kdy ona na to měla strašně málo peněz, zdálo se mi to moc pěkný a chytrý, ale všechny zvuky a všechny hudby přinesla na mini kazetce z nějakého takového toho sráče. Takže když jsem to na to napasoval, tak z toho originálu to potom šlo v jiným rytmu. Jo? Takže se to prostě hrozný. A hlavně vedení studia v té chvíli, kdy to končilo, docela pěkný, viděl jste to někdy? Docela pěkný námět. Kdy to končilo, tak jsem měl jeden úspěch, že jsem nemusel
v záběru přišívat červenou nití nohy, ale udělal jsem to v záběru mimo. A jeden den a druhý den jsem měl zahrát. Vedení studia řeklo, že už ani den. Že druhý den jsem měl zahrát, jak nemůžu chodit a jak z lásky k té dívce se přemůžu a začneme spolu tančit zevnitř až ven. A ty to ještě nemáš do prdele, tak zítra už na to nesáhneš. Jako. No, tak já jsem si ani nemohl vymyslet, ani si poslechnout tu hudbu. Musel jsem tam s něčím něco udělat do konce. Jako, no prostě, no. Když řeknete, halo, pane, pojďte, budeme si hrát, tak máte najednou 4-5 vteřin doma. Ale my máme, pojďte, halo, pane, pojďte, budeme si hrát. Máte necelý 2 vteřiny a musíte pracovat 3x víc za stejný peníze, jako ten, kdo to tam natahuje.